Pojď, Eli, pojď. Pozor, toč se. Pojď do hlavy. Otoč se. Pozor. Bojuj, nenech se. Neboj se ho. Zatlač ho. Umíš to, pojď. Pojď jen. Pojď jen, běž. Neryj se. Krásně se držíš, pojď. Jaj. Do něj. Pojď. Hezky, držíš se, pojď. Držíš se. Začni. Drž se, Ellen, pojď. Na čáru. Pojď to! Bouchni ho! Pojď, Ellen.